Opakování učiva strana 2, cvičení 6. Přečteme si zadání, vypočítejte a porovnejte pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Tak jdem na to. No ale nejdříve máme vypočítat. 11 plus 4, to se rovná 1 plus 4, 5, 11 plus 4, 15. A Tady mám to porovnat 4 plus 11. To je vlastně otočené 11 plus 4, takže je to také 15. Takže 15 rovná se 15. Prohlížím si druhou dvojici. 14 plus 3, 3 plus 14. Tady předpokládám, že by to mělo být rovná se. No ale pro jistotu, opravdu, raději spočítám. 14 plus 3 rovná se 17. 3 plus 14 rovná se 17. Je to tak. Takže vy máte jednoduché dvě možnosti. Buď sem všude dopíšete rovná se, ani to nebudete počítat, protože ty příklady jsou dominové karty, příklady, kdy se otáčí číslo při sčítání. A nebo se opravdu výpočtem přesvědčíte, Jestli to je pravda. Já si myslím, že by bylo lepší se výpočtem přesvědčit, že 13 plus 3 rovná se 16, 3 plus 13 rovná se také 16. Záleží na vás.